Dobré odpoledne, doufám, že to je slyšet, určitě jo. Tak, ještě jednou dobré odpoledne, dámy a pánové, dovolte mi, abych oficiálně zahájil 11. koš ovocných pálenek a likérů tady ve Svatobořicí mistříně, takže vítejte, jsme rádi, že jste přijeli tak hojném počtu. Počasí nám si myslím přeje, protože co dělat venku teďka, že radši budeme u dobré hořálky pěkně v teple, já si myslím. Mám tady vedle sebe pana starostu, než mu předám slovo, tak ještě pár organizačních věcí a něco málo k programu koštu. V podstatě, když to vezmu po pořadě, tak v 15.30 by měl být zahájený prodej tomboly. Určitě se o tom dozvíte, takže kdo z vás si chce koupit a chtěl by zkusit štěstí, jestli získá nějakou z těchto cen, tak bude možnost od půl čtvrté. Jinak ten systém tomboly je takový, že v obálce nebo v těch obálkách je 132 výherních lístků na tady ty očíslované ceny. Ty ostatní lístky z těch obálek určitě nevyhazujte, protože se to bude v 18 hodin losovat. Takže od čísla 133 nahoru jsou ty lístky bez losování a bude se losovat o tady ty hlavní ceny, což je tady to lahátko, televize, kávovar a tak dále, samozřejmě první cena obědy. Takže to by bylo v tombole. 16 hodin za námi zase přijedou kluci z Kaplicu, takže cymbálka, která nás tady doprovodí, určitě je přivítáme. A v 17 hodin potom bude vyhlášení výsledku koštu, na co čekají hlavně ty, kteří byli ocenění, takže na to se taky dostane. Jenom připomenu, diplomy, ti, kteří nebyli ocenění, tak diplomy se rozdávaly od 44 bodů, taky na to upozorníme, diplomy se budou průběžně vydávat, takže potom, až k tomu dojde, tak si pro ty diplomy choďte, ať nám to tady skutečně nezůstane. Je to ocenění pro vás, kteří jste ty vzorky měli opravdu dobré. Po losování tomboly už nás v podstatě nečeká nic, jenom to, že budeme dál poštovat, degustovat, pít a v 21 hodin bychom to tady měli ukončit a rozejdeme se domů za manželkama, za manželama, uspat děcka a tak dále, do hospody určitě uznáme, že teď to známe. Takže já předám slovo panu starostovi, aby nás tady přivítal, je to ta nejpovolenější osoba, takže pane starosta, je to vaše. Přeju hezké odpoledne. Já bych udělal takový krátký skok ještě zpátky od dnešního dne, protože Mankýř mě pozval na degustaci a musím říct, že já jsem na degustaci předtím nebyl. Přišel jsem sem do toho sálu, kde teď jsme, tady bylo 40 komisí, 40 spolků, u každé 2-3 zaujatí hodnotící, a kolem perfektní servis, kdy se voda nosila, odnášelo se, co se odlilo. A několik hodin tady probíhala úžasná degustace, které jsem se jako přísedící mohl účastnit. Bylo mi vysvětleno, jak se hodnotí, co se hodnotí. Prošel jsem si asi 50-60 vzorků a strávil jsem krásné odpoledne a večer, který se potom natáhl po vydání někde do půlnoci. Když jsem potom měl sobotu kolem a měl jsem jiné pracovní povinnosti a tady se zase svítilo, tak jsem si říkal, to by bylo perfektní sem zase zajít, protože ten Mankýř opravdu umí udělat tu atmosféru i při té přípravě, která při těch hodnocení asi 760 vzorků, která tady je. To je úžasná práce. Takže já vás vítám tady dneska na poštu a chtěl bych vám všem popřát, jak se tady máte hezky, dobře, jak ochutnáte všechno, co připravili. A chtěl bych, abyste při každém tom koštování si tak trochu vzpomněli na to, co všechno tomu předcházelo, kolik hodin práce a řekl bych takové velkým nadšením, ale i profesionalitou, která tady byla, do toho mám tím dál. A za to jim ohromně děkuju a jsem moc rád, že tady u nás v Svatobořicí mistříně máme takový fantastický koš. Takže pěkné odpoledne, krásný večer, děkuju. Děkujeme. Tak já se dívám, na co jsem ještě zapomněl, tak někteří z vás, nebo většina z vás to tady zná, takže ví, jak to chodí, ale přece jenom připomenu.
Pije se za obsluhné lístky, které jsou ke koupi tam hned naproti, když přicházíte, vyjdete schody. Samozřejmě je k dispozici bar, nezapomínejte to zapít, tu beřálku něčím jiným, vodou, pivem, to už nechám na vás. Je tam i něco na zub. Samozřejmě jsou tu pomazánky, které taky dneska budeme vyhlašovat, takže degustujte, hodnoťte, nezapomínejte to zajídat, je to důležité. Tak. No a samozřejmě nesmím zapomenout na naše hosty, kteří se za váma na pódium taky dneska podívají. Je to už takový depozitář tady toho koštu. Tomáš Vícán, producent a svělý vinař z Mikulova. Tome, ahoj, můžeme se pozdravili, určitě tě pozdravíme ještě na pódium. A Jakub Uličník, herec, taky jsem dál, přijde potom na vyhlašování tomboli, když mě nikde neuteče. Takže ještě vás pozdraví. No tak to by bylo asi všechno. Jak říkal pan starosta, užijte si večer. Já vám přeju citlivý jazyk a nos. Ať vám to chutná, je tady toho dost. Takže píme, degustujme, mějme se fajn. A úplně poslední věc, když tady mím tomu vedle sebe. Natáčí se to tu, kdyby náhodou někdo z vás nechtěl, aby se jeho obličej náhodou někde objevil na nějaké sociální síti nebo na YouTube. Zajděte za Tondou a vyříkejte si to s ním, on vás tam potom rozmaže. Kdyby náhodou, jenom upozornění. Takže bavte se, je to vaše.